Ahoj lidi, zdraví vás Mav neboli Mafirkes ze serveru Minecraft a ze hry Minecraft, pochopitelně. Já jsem pod nickem Mafirkes, takže budu hrát pod nickem Mafirkes a tento první let's play bych vám chtěl ukázat, tento bezva server, abyste na něj zavítali, protože budeme velmi rádi. A to z důvodu toho, co vám potom vysvětlím. Takže jsou tady různé farmy, to je skoro na všech serverech, ale na nějakých ne. Třeba XP farma na Blazy, farma na vlnu, město pro nováčky. To vám vysvětlím hnedka teďka a tam se hnedka portneme, takže vlastně, když vy se zaregistrujete na tomto serveru, objevíte se hned tady na nováčkovském městě jakoby. A musíte vykopat 24 000 kostek do levelu 10, abyste se mohli portnout do světa profesionálů, kde hraju právě já. A tam už si můžete prostě stavět, co chcete. No i vlastně na tom nováčkovském světě. Ale tam bych to moc nedoporučoval, protože jako tam je to docela k ničemu, protože až se portnete na super svět, tak budete mít starosti s domem na profesionálním světě, takže tam už ten nebudete používat. Jedině, že byste bydleli na nováčkovském světě, ale to tady skoro nikdo zatím nechce. Takže my se tam jdeme podívat. Jinak můžete tady po cedulích, že jo, když tady jste noví. Takže my půjdeme semka. Takže doleva. Já už to tady znám, takže nemusím chodit po cedulích, ale to jsem vám chtěl jenom ukázat. Jinak na tomto serveru hraju ještě s dalšíma 3 kámošema, kteří se jmenují Pivec 191, neboli Filip, Musalapek, neboli Michal a Nataša, neboli Honza a já se jmenuji ve skutečnosti Marek. Takže tady budete kopat těch 24 000 kostek na dosažení levelu 10. A budete vlastně nebudete se moct portovat nikam jinam, protože vás to nepustí, jak nemáte level 10. A musíte pořád kopat a kopat a kopat. Je to trošku nuda, ale pak to fakt stojí, jako nechci se tímto serverem vychloubat, že nějaký úplně super, který je prostě best, úplně nejlepší, ale ta krajina, jak vlastně se portnete do profesionálního světa, ta krajina je prostě úplně bezvadná, luxusní a je fakt za co stát. Takže jako, já jsem to nakopal za den, těch 24 000 kostek. Se mi to zdá, že to není zas tak těžké nakopat, když máte určené krumpáče a lopaty na to. Takže to nakopete celkem rychle, ale záleží na tom, jak jak strávíte čas na tomto. Takže tady to bych vám ukázal. Tady to jsem vám ukázal, takže já bych se portl na home. Toto je můj dům, než si to načte. Toto je můj dům, nacházíme se vevnitř. Je to druhý dům po jednom, kterým jsem se musel přestěhovat. No, nemusel, ale jako, abych patřil do města, to vám hned teďka vysvětlím, do města, tak jsem si postavil barák hnedka vedle, vlastně Filipa, a ten má dům tady, takže taky pěkný, a Musalapek Michal má tady. To město, jak jsem na začátku říkal, že bychom byli rádi, kdybyste sem zavítali na tento server, tak by to pomohlo jednak serveru,
a jedna k nám, protože my tady zháníme nováčky, lidi, co přijdou hnedka z nováčkovského světa, kteří přijdou do profesionálního, takže oni by si mohli postavit dům tady, v tomto městě, mohli by tady bydlet a žít a my bychom tímto vlastně získali podporu nováčků, neboli podporu těchto lidí, co by tady bydleli. A byli bychom velmi rádi, kdybyste se aspoň někdo sem přišel podívat a třeba si řekl, že by to mohl zkusit zde bydlet, tak bychom byli velice vděční a taky bychom vás dost odměnili pěkně. Jinak na tomto městě, nebo náměstí zatím, se nejvíc podílel Musalapek a Pivec, takže on tady běží, Filip, takže mu řekneme, no nebudeme mu nic říkat. A na tomto serveru, jsem se do toho zamotal, na tomto náměstí se nejvíc zatím podílel Pivec, Filip a Musalapek Michal. On mě prokopal, to je fakt. Nevím co, ale musíme mu vynadat. No, nebudeme mu vynadat, nevynadáme mu. A v tomto prvním let's playi určitě nebudeme stavět, protože nemá to tady cenu. Tohle jsem chtěl udělat jako první let's play, seznámit vás s tímto serverem. A to jsem myslím, že udělal. Takže já už bych se s váma rozloučil. Pěkně takhle. A toto video bude na YouTube, na mým kanálu, který se jmenuje Velký M Mafierkes bez mezer 10. Takže určitě bych byl rád aspoň za jeden like a pište určitě komenty, co mám zlepšit a co se vám líbilo. Určitě budu natáčet pravidelně, již bych chtěl, protože jsem se nikdy tomuhle nedostal k natáčení a tak mě to opravdu ohromilo, jak se pěkně natáčí. Jinak natáčím přes Fraps, nejnovější verzi, takže si myslím, že je dobrá grafika a to. A jako nechci se chlubit zase, aby to nevypadalo tak. A já bych se teda s váma rozloučil, takže doufám, že si vám tento díl líbil a u dalšího zase čau.